Dobrý den, přátelé, my vás zdravíme u vysílání o srdíčkových kočičkách nebo ze srdíčkového útulku. Je sobota, je bazárek, takže kdo to ještě uslyšíte, tak můžete dorazit od 10 do 2. Máme bazárek, můžete si prohlídnout kočičky a určitě i si vzít kočičku do nového domova, protože máme aktuálně vypuštěnou Katie. Katinku máme aktuálně vypuštěnou. Takže ta je vlastně k dispozici do nového domova. A máme tady plachou krásku nebo plaší krásku Číčulku, tam může jít taky. Taky tak, vidíte, takže vlastně je i z čeho vybírat, tak zkuste přijet na návštěvu a uvidíte, jestli se zamilujete. Tak. Co máme na seznamu? Přátelé, takže samozřejmě nabitý veteriny byly tento týden, tak jak už to je běžný, tak to pokračuje dál. Na základně na centrále máme spoustu dožívajících kočiček, spoustu marutku. Včera paní doktorka Lenka Veverková dělala sonografii Miouškovi a Mioušek má podezření i na nádorové onemocnění žaludku, stejně tak jako Barunka. Může tam být jiný, můžou tam být jiný souvislosti, jiné zatížení, protože Barunka má i IBD, má střeva nemocná a tak dále. Ale samozřejmě třeba Mioušek je kocourek, který je už ultrapradědeček, diabetik, chronicky nemocné ledviny, ale baštíná. Já vidím zlomový okamžik na dně. Uvidíme, já už jsem to jednou říkala, Irče, ať se s ním jde rozloučit, bylo to měsíc a půl zpátky. No a drží to, se. Člověk se drží, ale není řečeno, že se bude držet nadále. Baští, proto jakoby pokračujeme v jeho útulkové cestě dál, ale může každým dnem přijít zlom. Tak. Barunka taky prodělala zácpu tekutou, je to hrůza hrůzoucí, je to taky kočička, se vždycky potom zpětně podívám i do vlastně minulosti, jakoby na web a zjistím, že třeba Barunka má 14 let, 13, 14 to let, říká, že je to starší kočička. Vlastně jo. Jako je už to babča. Je už to babča, už to takový, jo, máme otevřený okno, tak. Takže je to tak, ne jinak. Iri, co dál, kde jsme vzali? Ale Barča se zatím drží. Barča zatím papá a drží se. Zpamatovává se vlastně z toho, protože pak je pomaličku, že jo, nástup na krvička, vysoký zánět. To se jakoby teďka mírně zlepšilo. Má dvoje antibiotika, má speciální granulky. Já mám ještě na stole granulačky, která ona chroupe, aby se nedostávala do stejných stavů. Ale jak vždycky říkáme, jednou to ta zvířátka dožene. Bohužel jsou to starý, pourazový, opotřebovaný zvířátka. Necháváme to zvířátka na dožití, tak to zkrátka je. Dopsala si sem Agátku. Agátka taky, bobinka. Máme Mělouška tam, no. Takovou máme Agátku. Tak, Agátka byla v léčbě, ono o některých věcech se píše, o některých se nepíše, protože někde je to, jo, a my jsme o tom zmiňovali, byl to zánět toho močového měchýře, jak se to přihnalo, tak to zase odešlo, ale nějakou dobu to zvířátko musí užívat antibiotika. Včera ji kontrolovala paní doktorka Lenka, ta antibiotika jí, myslím, vysadila. No, má je do 21. Jo, tak to už je 20. Jo, aha, takže má vysazený. Ještě a jo. A teď bude teda připravovat se zase na další sérii antibiotik. Tak se bude připravovat, tak. A ono, jak je těch zvířátek hodně, tak, ale je v kondici, v té její staré kondici toho starého zvířete, tak myslím. Jo? Je méně pohyblivější, samozřejmě spinkáví. Já mám vždycky v hlavě takový záchvěvy u každé kočičky, jak u Barunky, tak u toho. A tam je krásně, jak ta Agátka chodí ošetřovat Mioušku, Mioušek ošetřuje jí, jo, je to takový nádherný souznění duší. Takže samozřejmě my to naplno vnímáme a tak dále, je to krásný, jo, je krásná. Máš tady micinku, já se teda vidím dobře. Micinka, ta pusinka se jí už výrazně zlepšila, vy to tam budete mít posunutý, takže to budete mít posunutý až. Tam jsou zprávičky až do první třetiny června napistaný. Ona měla vlastně rozstřelenou v minulosti čelist, má tam velký železo. Na klinice se jí jeden šroubek oddělával, protože ho měla uvolněný. Bylo by blbý, kdyby se to muselo celý měnit, protože je tam kusanec, že jo, nastavený ty čelisti. Byla by to nějaká obrovská operace, ale zatím je to paráda. Moc bychom přáli micince nový domov. To jsem se chtěla zeptat, jestli vlastně už teď by mohla odejít do novýho domova. Za 14 dní. Jasně, tak ne hned, ale jako v dohledné době. Ale musí ten páníček být natolik, jakoby, aby na to dohlídl, že je to v pořádku, potřebuje ještě veterinární. Takže zodpovědního páníčka. Tak. Ale to vlastně chceme u každého páníčka, aby byl zodpovědný. Určitě.
Máš tam ještě flíčka. Flíček, cvok útulkovej, špatně začlenitelnej. Hysterie, pak tě jde pozorovat jako spoza toho, jo. Takže takový cvůček, velmi legrační, ale s nadsázkou to říkám, jako má to čírko ještě, že? No, nemá to obrovský, ještě je obrovský lůžka. To močíčko tam nemá, jako je strašně vtipný, jako vzlený. A vlastně, ale flíček je tady na dožití, je to tak? Může odejít do domova. Zrovna teďka nedávno tady byla o bazárku návštěva, mají od nás, Hubertík se jmenoval, nebo nějak takhle, Slováci žijící v Česku, mají od nás kocourka, který měl nádor kůžka, kocour žije. Záleží na tom, jak to ostré odstraníš, jestli se to, jo, a tak dále, jak to bylo, v jakém rozsahu a tak dále. No, chudáček flíček toho má za sebou víc než dost, ale povahově je to teda případ, jo. Pro psychiatra kočičí, no, ale to bude dobrý. Aby si zase neodrazovala další zájemce třeba o flíčka. Ale oni by si to srovnali, ono je to tady před náma, že tam jdeme ho chytat a vážit, jestli teda jíš, nejíš a jo. Jo, já si právě myslím, že potom ty kočičky se chovají v domácím prostředí asi o dost jinak než tady, kde je tady určitě hromada kočiček. Stále nějaké nahánění. A to jsme zmiňovali milionkrát. A strejda Míša to s kočkama velice umí je podržet, umí je odchytit. Ale my jsme takový protiklady, že já jsem zrychlená, on je zpomalený a než on to dojde, tak flíček teda dá, jo, že... Takže to má jako svůj rituál, co to nahání. Mafiánek. Krásný mafiánek bydlí ve výběhu trojice, je to FIV pozitivní kocourek, má selhávající chronické selhání ledvin, přibírá. Uvidíme, jak to bude dál, daří se mu. Dobře, a on vlastně hnedka po tom propuštění, asi druhý den už to tam jako šmejdil a už byl na škrabadlech, takže si ten konec toho svého života dožije vlastně v prostředí, který pro ně bude bezpečný a příjemný, jo. A neznamená šťastný, to, ne? Neznamená to, že za týden neodejde do nebe, že dosažou ledviny, že FIV se přelomí do FIVkovýho stavu, protože zatím to nic neznamená, že jo. Jasně, tak jo. No a tak dále, a nebo tady bude dalších několik let, měsíců, nevíme, šanci dostal, vegetí tam, uvidíme, a je strašně srandovně, ne, tak je podsadíte, jo. A ještě teď má vyhodnou hlavičku, jo, tak je takový pucloch prostě, a je hodnej. Jo. Sice na Michala třeba, že jo, je toto, ale je hodnej, já mu dám do pusinky podpůrné prostředky, hodnej je to kluk, jo, a je cvalda. Určitě se těšte, protože i s mafiánkem tam budete mít určitě spoustu fotek, videí, protože toho nevidíte. Když přijete sem do útulku, tak ho prostě neuvidíte. Vidíte, tady je vtipná topinka, ta tady s námi dneska natáčí, to je taky případ. Vrátím se k mafiánkovi, cvalda vyzáží, jo, on ještě potřebuje nabrat jako ještě víc, protože on přišel fakt kozda kůže, on má takovou srst a tím, jak má krátké nožičky, tak on je takový vypadá, jo, takový brouk, no. Simonka Papoušek. Úžasný, ale zároveň náročný. Oba dva potřebují, že jo, takovou jakoby větší péči. Oba dva jsou felvkový, ale oba dva mají své potíže. Krásná Simonka prodělala revizi zoubku, prodělala jim na výbornou baští. Už Míša dneska sundával i celkový ten převaz toho krčku, protože když odstraníš jít novou sondu, musíš počkat, až se ti to zacelí. Papoušek tam problémy, tam jsme zjistili, že má jontíky, mu musíme dělat, jo, že má vlastně některé prvky jako pošramocený, proto byl unavenější, takže on bere podpůrný nález na plicích měl i, ale takový, že má podpůrný prostředky, protože on antibiotika bere, má teda ty podpůrný prostředky, má do toho léky na kardiolipinu, má i srdíčko nemocný, vysoký tlak má, ale to jsou takové jako na starý, jo, je to i stáří. Je to i u lidí, jo, tak to samé je u kočiček a musíte to korigovat, takže papouška jako teďka více řešíme, nicméně jako zatím dobrý, jo, já to vždycky poznám, že já říkám, ty jo, on, protože on, my už jdeme na 10 dek a když jde dolů, tak si musíš přemyslet k tomu, ano, je to třeba hovínko, vykadil se nebo něco, ale už máme zdvižený prst a já tam mám vždycky jako bonbonky, to je takový chytáček. A ty potvůrky jako když oni nejí, a tak na bombony si chytí zatím oba dva. To myslím, že každá kočka na bombony zareaguje. Takže určitě, a papoušek má asi nejradši
ty Felix, ne, Dreamisky. Dreamisky, ty mají nejradši. A prosím tě, že jsem se chtěla zeptat k Simonce. Mm. Ona, Kilda se na nás přišla podívat, asi ho strašně zajímá, co nám povedá. Simonka po té operaci začala zase se svojí léčbou těch bere. Takže stále teda to probíhá. Ale v různých dávkách, jakoby v různých dávkách, ono je to, ty to dáváš, buď to dostává do tlamičky ta kočička, nebo to dostává píchaný, je to takový léček, jako máme ho tady v lednici, a teď budu vytahovat krabičku, krabičku vytáhneme, to je taková látka, tu namícháš, pro některé kočky je to, na 10 dní celá krabička. A ta je hrozně drahá. Vlastně my jsme tu léčbu vlastně pro Simonky spočítali vy na tu sekci, nebo ne, tak jednu tu dávku vlastně, kterou ona potřebovala, tak to bylo nějakých 10 tisíc, jo. Takže přátelé, a nebo to rozkapsluješ. Ano, všechno možný v lednici. A už to takhle máte, jo. A už to máš zdražený a máš to nadávkovaný zase v menších, jakoby, jo. Takže určitě, i kdybyste stále chtěli Simonku podpořit nějakou kačkou, tak určitě za to budeme rádi, protože ta léčba je opravdu velice náročná finančně. Ale ten Papouškovi odešly teďka ještě vzorky krve ke kontrole do diagnostické laboratoře. Prověřujeme zase reaktivaci toxoplasmozy, protože jak on jde do oslovení, tak obvykle to tam bývá u těch zvířat, jo? Tak ještě Virbagen, promiň. Ale to jsem chtěla říct, že Virbagen nepoužívá nebo neužívá jenom Simonka, která si užívá spousta jiných kočiček, takže opravdu ta léčba je náročná i finančně u těch ostatních. Tady populární Virbagen, je tady populární Zilexis, já vám ukážu, my tady vlastně všechno máme, jo. Zilexisy jsou takovéhle. Verbagen jsme si ukazovali, pak jsou tady Vetimuny, třeba Vetimun teďka má papoušek zrovna, jo. Vetimun, Verbageny, záleží na tom, co tam řešíš a jak ti to lékaři doplní k té stávající léčbě, jo. To jsou takový už ty ultra dobrý podpůrný prostředky, jo, kvalitní tam. Iry? Jsem zapomněla napsat, blíží se inhalační narkózu. Jo, už se přátelé, už ji jako budeme někde mít, jo. Už nám jako, tak přátelé, možná se příští týden dočkáte, že už tady bude. To nechci říct možná do týdne, ale no, dáme se limit do měsíce a uvidíme. Ježiš, zase do měsíce. Zase do měsíce. To už tady, přátelé, bylo. Tak, jedeme. To už tady bylo do měsíce, pak nám plul někde nějaký díl a byly z toho 3 měsíce, takže... Takže třeba do konce roku se dočkáme. Přesně tak. Iry, ještě jsem chtěla říct, Korinka tak jako zapadla v zapomnění v hovorech, protože ona je taková klidňoučka, ale baští, užívá tu svoji léčbu, štítná žláza, stejně tak jako papoušek a další kočičky u nás, tak ona má štítnou žlázu, jo, tygříček, a tak dále. Takže myslím si, že se dočká i brzky propustky. To jsem se chtěla zeptat, jestli jako už... Jde mezi staříčky. No, tak asi tak kam jinam. No, jako. A nebo do kuchyně. A nebo do kuchyně. Asi nedáš tady mezi Ďábly, Kildu a Spol, jako. Já jsem chtěla říct Lojzu, bohužel Lojza tady není. Myslím, že ho nahradil někdo jiný tam. Musím říct, že sranda, Kilda na nás kouká. Stále, no. A s Krikem je... Normálně my ho každé ráno musíme, že ho čůrat s Michalem, já ho držím, Michal mačka, močový měchýř, neuvěřitelný pták je rabák, on leží na škrabadle nahoře, i před Michalem, Michalem, klíčku, pojď, on se sejde, my ho chytíme, vyčůráváme, nadává při tom čurání a zase si dojde pro nový trenýrky, to chytný. Já si myslím, že asi ten něco bude chtít, jako. Tak pojď, než za náma. Jo, já myslím, že jo, že asi. Pojď ty ptáčku, pojď. On má holej zadek, ty máš holej zadek, jo, tak si přišel. Povídej něco. A já bych si přišel pro plínu, ale určitě se na ně přejte podívat. Vy, kdo sem plánujete cestu, i z dálky bude léto, budou vlastně i prázdniny. Zkuste si to naplánovat a přijďte se podívat na kočičky, protože ne všechny kočičky tady ještě budou spousty let a třeba by vás to mrzelo, že jste ji zrovna tu vaši oblíbenou neviděli. Teď tady máme Briky. Víš, Briky, ty chceš taky být viděna, no? No dobře, no. Takhle scenérie zase, jo, my nemůžeme,
Normálně přebali, když se nováči, tak scenáři. No, něco se tam opět stalo. No, a to je prostě... Kilda, no. A to, a to je prostě priky. No, a to je prostě ta pravá útulková jakoby atmosféra, protože vám se to může zdát, že je tady pohoda, ale ona ta pohoda tady každý den nebo každou chvíli asi úplně jako není. Jsou to kočky a ty si vědou prostě do vlasu. Tak. Do chlupu. A proto nebudeme nabírat jak šílenci do útulku kočky, aby měli oni nekvalitní život. Snažíme se pomáhat mnoha kastracemi. Zase jsou tu kastrace, jo? Je tu nová kočička Žanetka. Na kastraci Markéta to jezdí s mnoha kastracemi, útulkový tetičky různý, který si to buď odhospitalizují, nebo je to tady u nás. A nebudeme bláznit, já mluvím pravidelně, včera jsem ti to říkala s útulkama, a ty tety se zabývají některý, jo, zbytečně nějakýma problémama, že lidi jim nadávají, no tak to vypustíme, my si taky postěžujeme kolikrát, ale vypouštím a nenabírám jak co. No, jo, no, jasně, protože vždycky si na sebe musím nabrat tolik, kolik zvládnu. A já si myslím, že je strašně důležitý i kolik zvládneš jakoby ufinancovat, protože ono přeci jenom... Všechno, ano, ano. To jako stojí hromadu peněz a to nejde. Fyzické síly. A v těch lokalitách, přeci v těch bezpečnějších, ne, nemusí to být ultra bezpečná lokalita, ale ta bezpečnější, ty kočky jsou tam zvyklí. Proč by tam nemohli zůstat? A brečet, že máš existenční potíže, prostě musíš si to skorigovat tak, aby to šlo. A my taky musíme prostě makat na tom, Irče dělá aukce pravidelně, bazárky. Já si myslím, že taky musíme počítat každou korunu a určitě si říkáme, kde můžeme ušetřit, kde co nakoupit jako levněji. Prostě tak to je. Jako je to myslím, že každý by se měl sám nad sebou jakoby zamyslet, jestli tu práci dělá dobře a myslím si, že nemůžeme zachránit celý svět. Nemůžeme a jsou i lidi, včera zase tady z okolních vesnic našli nějakou, vypadalo to na zlomenou nožičku, nakonec to byl kousanec, nechali si ho doma, byli jsme domluveni, že ze slaného z kliniky zavolají, jak to vypadá teda, jo? Co se bude dít, jak se bude dít, jak to financovat. Byl to kousanec, zafinancovali to sami, když tak bychom se podíleli. Jasně, jo? Že by to to, víš, jo, jo. Jako, že, vždycky to je asi na takový tý domluvě. Určitě. Tak zkuste se zamyslet, jestli vy třeba nemůžete sami ve vašem okolí vykastrovat nějakou kočičku, tu tam nechat. A krmit. Když to vykočkujete, stejně tam přijdou novou. Další a další, ano. Hele, a teď, prosím tě, teďka avizace mi, dávali jsme tam 4 kočičky od jedné babičky, co má celou zahraničí, snažila se na kočky našli nové domovy. Zůstala tam jedna. Jasně, ano. A pak se hledalo ze Zlonic, ta taky našla nový domov, ale zjistilo se, že má majitel, že to byla ztracená kočička. Což jako zase je potom jakoby dobrý, že já vždycky říkám, dávejte nám ty fotky, my přesně, to sdílíme, nemusíte čekat na místo v útulku. A vlastně i to sdílení mělo vysoký jako dosah, jo, takže určitě potřebujete v lokalitě pomoc se sdílením. Pošlete fotky a není problém. Přátelé, Bezinka, asi takový populární teďka případ. Postřelená kočička, bílá, hluchá, náramná. Zase jsme ji tady měli v páteček na kontrole. Je to případ, kdy my musíme počkat, jak se to bude řešit. Jestli se to, protože byla střelená jakoby dozad, to jí prolítlo jakoby tělíčkem. A je to úžasná, úžasná mycinka. A budeme doufat, že nepřijde o pacičku, protože samozřejmě tím, jak ona to má neurologicky, kdyby to měla do budoucna táhnout. Ale to vyžaduje čas. Uvidíme. Ale tak i jako trojnožka může být nádherná, takže uvidíme. Takže jí přejeme brzké jako uzdravení, protože já si myslím, že to bude potřebovat, protože to je, bude ještě velice náročná léčba. Přesně tak. Co potřebujeme, co uvítáme a za co budeme strašně rádi? Přátelé, chybí mi, já to řeknu jako první, nejvíce nám teďka chybí vlhčený brousky. Mm-hmm. Vlhčený brousky, ty nám došly, tak jak jich bylo hodně nazbírané. Jasně, tak zase už nejsou. Takže tady tyhle ty děrky na vyšetřovací stolí. Mm-hmm. Věci do bazárku, do aukcí, to je jasný, hodí se nám. Jsme rádi, že si sami pomáháme tady těmi prodejemi a tak dále. A potřebujeme mycí prostředky a jaksi a jejich kamarády. Potřebujeme pytle do odpaďáků. Děkujeme, protože lidé začali návštěvy, začali vozit ty pytle, chodí i poštou. Jste zlatý. Co bychom dále potřebovali, všechno možné i nemožné. A určitě tablety, domičky, protože stále prací prášky, prášky.
Aviva, že jedno s druhým. A papáničko pro kočičky, papáničko jak diety, tak i od těch nejobyčejnějších po ty nejkvalitnější, protože máme spoustu kočiček v lokalitách na karanténách. Vy musíte tam, kde vám zvířátko nejí, zkoušet, nebo máte zvířátka trpící na zácpy, což je náš mandarínek, tak tam dáváte potravu rozličnou a i mokřejší, aby se vypadilo. A on už je taky vybíravý, protože vím, že minule si taky říkala, tohle to nechceš, tak ho zjíš tohle, takže ten taky vybíravý, jako každá kočička, takže za jakoukoliv potravinu kočičí budeme moc rádi, děkujeme. Jste úžasná parta parádních sledovatelů, podporovatelů, my vás budeme provázet útulkovými dějinami a zkrátka dobře děkujeme ze srdce. Není to jednoduchý, je to honba za štěstím pro kočky, ale prostě naplňuje nás to a budeme rádi za vaši třízeň. Poslední slovo. No tak jestli máte, já zase budu taková víc jako praktičtější, jestli máte volnou nějakou kačku, tak nám ji pošlete, protože tu potřebujeme ze všeho nejvíc. Tak, děkujeme. Jste úžasný, díky a jste skvělý prostě. Nashledanou.